Thank you.
mravence, kteří před vás předstupují, aby souhlasným projevem vůle uzavřeli manželství. Ženich, pan Pavel Peříka, nevěsta, paní Magdaléna Pechová. Vážení snoubenci, vaším oddávajícím je pan Petr Burger, člen zastupitelstva městské části Praha 1. Svědky dnešního slavnostního obřadu jsou paní Helena Žigová a pan Jan Žiga. Snoubenci prohlašují, že zvážili úpravu budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění rodiny. Mají na zájem svůj zdravotní stav a nejsou jim známy žádné překážky, které by bránily v uzavření manželství. Snoubenci zároveň prohlašují, že budou užívat společné příjmení Peřinka Peřinkova. Vážený pane oddávající snoubenci, splní v souladu s občanským zákoníkem všechny podmínky, které požaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Proto prosím, abyste přijal jménem úřadu městské části Praha 1 jejich souhlasné prohlášení. To udělal velmi rád. Taky konečně pořádná svatba, tak je to. To se svatba máme, tak ale říká. Oni, když tady stojí někde v těch čtyřech, víte, tak oni to vypadá, jako když tankistici při na cvičiště. To je hrozný. Takže já mám z toho radost. Ale taky jsme ty vaše svědky, ty stojí tak předpisově, to vypadá, jako kdyby dávali pozor, abyste si to ještě nerozmysleli. Tak je podstatné. Ale vy prožíváte starosti okamžiky. Když se vaše cesty spojí v jednu společnou. A spokojené manželství, to se hodně vzájemné úcty a důvěry jedno v druhém. A čím pevnější bude vás svazek, tím se lepší budou překládat překážky. A vyskytnou se v životě starosti a ty se založeně vyskytnou za druhé. Pak platí moudrá slova, že mnoho může zmoci zžívat duše, co máme v sobě, mnoho víra, pokud máme, mnoho naděje, když po něco věříme, ale mnoho to není všechno. Všechno může zmoci, protože zájemná láska. Protože základem každého dobře fungujícího manželství je vzájemná láska manžel. Protože a tak to bylo, je a bude. A se ten svět dneska točí všechno. A úspěch vašeho manželství záleží pouze na vás. Jej spolu budete se dělat. A pak základem harmonické rodiny nejsou jen vaše krásné představy a vaše přání, ale je to vaše spokojenost a vaše soudržnost. A vaše krásné, co z rodiny vychází, se do ní také vrací. Jan Wenig, když točil ten film Pekařův císař, tak prohlásil, že dobře fungující manželství je div světa. A tam vám přeju, abyste tento div prožívali. A vám, ostatním přátelům, až budete chtít vidět div světa, nemusíte do Egypta, stačí držit dolů na kafe. Tak takhle společně vystupte i před zákonem do toho vašeho společného života a za chvilku tady uslyšíme, předpokládáme, že uslyšíme dvakrát ano. Ono to vypadá, že budete odpovídat na mý otázku, ale ve skutečnosti to ano bude slib vašeho manželovi, kdy budete vždy stát při něm. To ano, bude si vaše manželství, že se postaráte a vy budete stát přijít. A pak si v podstatě ty starosti se budou dělit, budou zmenšovat a radosti se budou násobit. Tak, aby jsme to tak, a teď věci budou se dávat pozor. Takže prosím, postaňme. Protože mým se tam vás, pane Pavle Peřinku, zastupujete dobrovolně do manželství se přítomnou Magdalénou Pechovou. Ano. Tam se i vás, Magdaléna Pechová. Zastupujete dobrovolně do manželství se přítomným Pavlem Peřinkou. Ano. Ještě ale si šliši. Ano. Má, vidíte to. Zazníte. No. A teď přichází mají chvíle. Protože jste splnili všechny podmínky, které ukládá český právní řád pro uzavření manželství, já prohlašuji, a vám všem ostatním oznamuji, toto manželství je právoplatně uzavřené. Můžete se prosím posadit.
Peřinková. Je to tak? Ano. A on si to dámou a řekněte mi, ale tu nejste jediný, že ten chlad mu ten vytrosí na ty. Já to nejí každou chvíli. Já to potačej tam. A to je neuvěřitelný. Vidím jak? Nebo si to nateče, ne? Dějte se o zeské. Pomalu. Tak tady stůjte. Uděláme fotky, tak uděláte ještě tam. Jo. Uděla. Další. Yeah.